Tak nazdar lidi, zdravím vás tady Filip 247 a Zackam, je tady a ještě je tady se mnou Zackamác. Co jsou? Čus. Tak. Jsme tu na Icelandu, Skyblock. Není to survival teda, je to server. Protože survival je trochu těžší přes hamači. Takže jsme si vybrali Korní server a je to server teda vykraftit to a budeme tu hrát ze Zackamace, teď nevím jak to vyslovit. Takže prostě budu ti říkat s křestným jménem Michalem. Tu budeme hrát dlouho a budeme točit co nejvíc dílů můžeme natočit. Rozdělíme to po jednotlivých dílech. Jo. Já naberu tu lávu a vodu do kyblíku a přemístím to. Michale, říkej mi křestní, takže Filipe. Jo, dobře. Napadlo mi to, že trochu se mi to seká teda, nevím proč. Mohli bychom to rozdělit takhle. První část, první díl. Třeba první část, druhý díl. První část, třetí díl. A bylo by druhá část, první díl. Druhá část, druhý díl. Druhá část, třetí díl. A potom... Jo, oni rozumí. Když tak přizví Radima. Ne. Tak on mě volá, tak... Ztratili jsme vodu. Jednu vodu jsme ztratili. Ty jsi, kam jsi dál? No pro ní, skoč pro ní. Ty jsi, jo, ty do ní. Vole, to. Hej? nevím jak nabrat, to ve vzduchu nejde nabrat, ale. Takže máme po vodě jedné. Do prdele! Nebuď prostej, ty trotle. Pardon. Vlastně točíme, jsem na to zapomněl. Takže asi vodu nemáme. Budeme muset poprosit. Já mám vodu, já mám. Ještě jo, ale jenom jednu potřebujeme na nekonečný zdroj 2, že? Takže nevím, kde ji vezmeme. Michale, já tam dole, jak vedou ty schody, tak tam bude sklad. Aha, já jsem to nevěděl. Že no já jak teďka získám tu vodu, že? No to je jedno. Island. Jsem tady. Máme jedinou vodu. Musím udělat kobl generátor. Kobr generátor. Já neznám žádný kobr. Znám kopr. A znáš bobra? Jo. Prostě. Michale, je to let's play, jo? A v let's playu se nemluví prostě, že? Takže, hej, Michale, nevíš, kolik budeme točit dílu, asi tak kolem, uvidíme, jak nás to bude bavit. Tak 20. díl, určitě 20 dílů bude. Jo, to jo. Neslibuju, ale myslím, že by to mohlo být. Ještě do toho až bude mít všechno a nebude nás už to bavit. To bude dlouho. Tak tady poskládáme TNT. Vlastně každý den točíme každý díl. Mohli bychom každý den točit 2 díly, ale je to problém, protože máme školu, chodíme do školy a musíme se učit. Musíme se učit taky, že? Takže je to trochu těžší. Hej, dej mi tu vodu, já musím postavit ten generátor. Já dostavím ty schody, co mám u sebe. Ono co tam staníš? Tam bude sklad pod tím skyblockem. Obrovský sklad. Hej, ale nemáme žádný materiál, jenom hlinu. Jestli mě možná neslyšíte, tak si spravím mikrák, kdybyste mě mohli slyšet. Trochu líp. Slyšíš mě, Michale, trochu líp? Jo. Dobrý, takže aby jsem mluvil nahlas, protože mám i let's play survival Skyblock a tam moc nemluvím nahlas, protože ten mikrák jsem měl někde úplně pryč. Teď nemůžu vylízt, neštve. Máme Island, máme prostě nebudem se s tím párat.
Co děláš? Jenom kaktus. Kaktus, Michal. Co děláš jako? No, kaktus tady bude. Kaktus, jo? To nevypadá jak moc kaktus. No, však ještě ne. Mhm. Víš, aby jsme se o to nemohli. Tak, No ale on nevyroste, takže... No však jenom na oko já ho nechci, ale takže... Už mám to, takže schody už jsou dostaveny. A teď... Hej, máme hodně hliny, co kdybych udělal farmu? Jo, ale první skop tady tu hlinu, to dřevo. Budeme to mít jenom z koblu, ne ze dřeva z hliny. Ještě jo, já jsem to tam dal jenom... Kde máme jako sekírky? Kde máme sekírky, že máme tak... Já mám u sebe jednu, já ti ji dám. Rozbít to. Dám si kit stalls, nebudu to řešit. Smí nám to dřevo spadnout, to je totiž ceny. Hej, víš co, já to jdu podestavit, dej mi nějakou hlinu. Jo. Ne, hlinu ne. Se boje, protože nám to furt padá. Jo, udělej koubl. No. Kobl generátor. Co mi nepovedlo? Nevím tedy, jak dlouho točíme, takže si myslím, že tolik ne. Nevíš, když jsme začali, všechno dřevo nám spadne, proč to sem dává zmysel? Zbytečně ztrácíme takhle dřevo. Snad jedno dřevo jsem chytil, jedno dřevo jediný z tohoto plácku jsem chytil. No tak žádný. To ani není štítat, prosím tebe. Ta hlína bude těžší, která chci chytnout. Hej, ten nemůžu mě, já vždycky. Hej, ta hlína hned spadne dolů. Potřebujeme vodu, já jdu koupit. Hej, nedělej to, Michal, všechno z hlíny. To je Však nutná ne, zůstat. však já to pak nahradím koublem. Aha, jako obestavíš to kolem toho. Zatím to bude z hliny. Hej, Michal, doufám. Tak nakopu. Do prčic, víš, jak jsme vykopali to dřevo, tak tam je džuzna vlastně a vždycky propadneš. Tak prčicích. A propadneš tím, takže se asi nespavne na ostrov. Protože tam je ta díra, když dáš Islandome, tak propadneš tou dírou. Víš, co myslím? Doufám, že si najít. Dobrý, co? Takže jsme v prčicích. Já jsem tam dal vodu. Super. Jak ty jsi to stihl, jo? Mám dát tam vodu ještě. Já to hned zazvím koblem, já natěžím. Tyjo, kdybych tam tu vodu nedala, tak se nedostaneme nikdy na nás. Já to tady zazním za tím hlinou, nevá? Nevá, ale já potřebuji vyplout nahoru. Jo, uf. A zeber tu vodu, ani nezazdíš. To by bylo naše poslední voda. Ne, to hlinou to nemusel zrovna. Tak čím, já nemám nic víc. A potřebuji vyrobit generáž. Jo. Potřebuješ. Já to podestavím, pojď mi něco, čím to můžu podestavit, takže dřevem. Já nemám. Nemáme nic, musíme vyrobit. Hold, musíme šetřit. To je prostě skyblock, no, na skyblocku nemůžeš mít všechno, co si přeješ. Megastrom, megáš. Máme megáča. Máme megana, jo. Hej, to je moje dřevo, já jsem si ho vyrobil, toho megana. Jo. Všechno dřevo nám padá dolů, to mi moc nelíbí. Sapling. Pardon. Myslím, že už bychom mohli s prvním dílem končit. Tak my se s vámi loučíme a uvidíme se v první části, v druhém díle. Tak zatím čau.